Čaute lidi, tady jsem zase já z Killer.cz a jsem tu společně se sebem. Čaute. Neboli jsem jakože Ondra, no. A teď to bude další pokračování ze Star Wars. A je to buď nějaký mluvit. Ne, tady tu si nesnáším, Ne, proč? protože je taková těžká. To je třetí mise. To jsou ty hodní, že? To je zlej. Tam myslím já. Co ty dělá? To chci být já. A to nechci být já. Já ho nechci být. Co? Já chci být. Že? Ale ne. Jo, je to voda. To vypadá těžce. Tak jdem, jdu za modrýho. Chci být zelený. Tak je zelený. No ten s tím zeleným večer. Ty chceš být s těmi dvou pistolkama, že jo? O, super. Jen tudíž silný. Hečot, pojď hečot. Ty zabiješ spíš mě. Víš, jak jsi se schoval v boje? Co to je? Já se tady schovám, budu Jsi to zničil už. Je. červa. Yes. Se zničil já. Já schodil dolů, jestli nevadí. Jednou. Ty vodo. Jsem jo. Yes. Já jdu na druhou stranu, jo? Tady to jdu sebrat, tady ty prachy. Pojď sem, Ondro. Běži. Tady to je těžký. Už jdu? Jak do ní peru ty náboje, kámo. Ale tady to sejmi. Sakra. Stěla. Teď to musím zničit. Ondro. Yes. Zničil jsem. Hej, zas, ty vado. Když se jí mává. Ty, tady je hodně peněz. Já mám strašně málo peněz. Tady je hrozně peněz. Jejda. Sejmi to. Já zničil nejdřív tady z toho dosáka. Já to skoro sejmu. Jo, dobře. Sejmu jsem to. Kurňa. Tady sbírám prašule. Já taky. Jsem mám 17 Ale 000. to je pro mě, že? Jo. Tak jdem. Bugs, čus. O! Ty střílej, já jsem tady, jo? Moc smejná. Střílej pořádně. No střílej. Dobrý. Mám to není zničit? Jo. Jo. Poslední. Jo. 1,
Oh. Tam nejdu. Kámo. Ne? Hele, Andrea si to tady dal, jo? jo. Já jsem teď někde jinde než ty, víš. Já nevím. Ty tady si dá ničit hodně věcí. Nič ty věci nějaký. Ale ty zlatý nejdou. To si taky všim. Musíme vzít pak rotačáka. Do prkrál! Už jsou tady zas. Tak je musíme sejmout. Hele. O, takových peněz. Hele, ty roboti to tady ničí všecko za mě. Já na ně házím meč. Nesmíš jít prostě po ní. No, jako můžeš po ní házet meč, ale lepší je jít hned po nich. Ty bogis, já už mám 34 Já 000. nemůžu zabít. Jo, já musím pak asi nějak schodit, co? Koukám, co dělám. Tady s ním hraju. Jak tady mě zabili? Jo, dík, obro. Jo. Zároveň si mě zabil, víš. Čus. Jsem tu. Hele, to je zase pro toho. Pro mě. Jo, Důvý. Bacha. já jdu pro prachy teď. Tak, už to je. Otevřený. Peníze! Prachy. To je pro koho? Mám to. Jo, jde tam vles. Čekej, co je tohle? To není pro něco. Musí tam být i tady sta. Koukej, já tam s ní vlezu a vytáhnu vás nahoru. Čusej. Teď se za ní přepni, sebe tu modrou. Do prkna. Tak. To je světlus. No, co? A teď tamhle to rozřízí. Já už tu jdu. Už to je. Jo, teď to tam rozbij. A když tak ještě seber teď s tou modrou tu věcičku, jo? Já to sejmu. Ne! Co to nestih? Hele, tady je hodně. Já jsem Anakin. Ne, proč je tady ten? To je taky dobré. Krásné. Ten má rychlou zbraň. Ale mířit umí, to se dá. Ale pojď střílem, no. Sejmi ho. Dobře. Dobře ty. To se položí tak. Sejmi ho. Tak, headshot. Ale pojď, střílem. Jak ty to házíš? Zabij. Ale to ničím to za ním, jo. Já jsem ho zničil. Já se tady prošulí od drot. Tady prošulí. Ještě tu. Ty, tak z téhle se získává dost peněz. 47 000 máš. Ty jo. Jdi pomoct. Ty var mě zabili.
Jo. Jsem měla tam to. Hele, já tímhle můžu vlastně ničit to. Počkej, já tímhle můžu ničit ty zlatý věci. Hej, tak to je dobrý. To je hustý. Sbírej ty peníze. Co to bylo? Jo, sejmi všechny. Ale já potřebuji, aby se nějaký sejmul, víš? No, teď já si mám. Ty roboty myslím. Teď jo? A oni moc nejdou. Nebo já radši sejmu. Já teď zabijem. Pojď sem, prosím tě, já nejsem. Co? A teď to nemůžu zabít. Já zdrhám. Jsou zlíče. Ne, ty vole. Hele, už by se to měli ukončit, jak se mějte a čus! Čus.